Cesta vede podávna. Musím za ní požádat. Jdete pozdě. Čaroděj nechodí pozdě, Frodo Pytlíku. Ani moc brzo. Přichází přesně tehdy, kdy on chce. Rád vás vidím, Gandalfe! Slyšel jsem, že tu bude chlastačka. Jo, Bilbo se zase chystá ožrat. Jako hovado. Urvat strop dračím ohňostrojem a pak zmizí jako každý rok. Klasika. No ale já to pak musím všechno platit do hajzlu. Posledně se namazal trolím sádlem, aby na něj naletěly světlušky. A on mohl předstírat, že je lampička. Kde vzal trolí sádlo, prosím tě? Viděl jsem ho bojovat, je to totální zlý. Za model z loňský sklizu. Jack Herrick. Však uvidíš. No už abych to měl ve fajfce. Celý kraj si to tu chválí, myslím, že budeš spokojený. Hele, mladej mě old school hippíka, co se brodil blátem na Woodstocku, už nic nesloží. Ale vím, že Bilbo má vždy dobrý pálení. Dělám si o něj starosti, Gandalfe. Pořád jenom hulí a chlastá. A píše tu svou knihu o tom, jak hulí a chlastá. Pankáč jeden starý. Nakreslil si i mapu, kam si zakopal flašky s vodkou. To prej pro případ, kdyby mu došly zásoby Radagasta, co má od Radagasta. Znáš ho, ne? Jo, je to můj osobní mistr sládek. Nakecal Bilboj báchorku o tom, že když bude v kapse furt nosit víčko od lahváče, tak si ho najde nadržená elfka. A ožení se s ním. Prý vycítí pivní feromony na míle daleko. A od té doby má Bilbo furt panický ataky, že víčko ztratil. Myslím, že je panic, Gandalfe. Vyčaruju mu sukubu, kdysi jsem byl warlock. Mňamka. Já ti říkal, že je to dobrý model, vole. A sukubu chci taky. Proč? Za mnou tu leze jen sam jak vocas a nikdo jiný. Ten, co žere chleby? A šťouchaný brambory občas má rád. Já měl jednou polívku od adoptivní dcery krále Rohanu. Zabilo by to i krále Angmaru, tomu věř. Ty labužníku, no co jsi všechno nesežral? Tobě by záviděl i mastičkář babica. Na co čumíš, dětku, však je Halloween.